Kapitola 0 až 20a, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme dopočítávat příklady, které všechny mají dávat výsledek 16. Tak se do toho pustíme. 16 rovná se 11 plus 5. To vím z hlavy, na to nepotřebuji ani dopočítadlo, ani nic jiného. 16 rovná se 8 plus. Aha, tak na to si to do počítadlo vezmu. Tak, 16 rovná se 8 a 7, mm -mm, to je málo. 8 plus 8, ano, 8 plus 8 rovná se 16, takže se vrátíme do cvičení. 16 rovná se 8 plus 8. Ale kdo by nechtěl používat dopočítadlo. ono by se to dalo dělat i do počítávání přes desítku. 8 a do 10 mě chybí 2 a do 16 mi chybí 6. 2 a 6 rovná se 8, takže ono se to dá i spočítat, nejenom dopočítat na dopočítadle. Další příklad, 16 rovná se 5 plus juj to i na dopočítadlo je těžké. Já bych zkusil zavolat očítání. 16 minus 5 rovná se 11. A je to asi nejrychlejší. Ano, 16 rovná se 5 plus 11. Nebo obráceně 11 plus 5. Takže pustíte se do tohohle cvičení, ale máte čtyři možnosti, jak si vždycky poradit. Vědět to z hlavy, použít dopočítadlo, nebo to dopočítat přes desítku, a nebo si zavolat na pomoc odčítání. Je jedno, který způsob použijete, hlavně když to bude dobře.